Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak najít a obnovit smazané aplikace, které jste dříve měli nainstalované ve vašem telefonu. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do obchodu Play a v obchodu Play následně v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde přejdeme do položky Správa aplikací a zařízení. V detailu této stránky následně přejdeme do záložky Správa, tímto se nám zobrazí veškeré nainstalované aplikace v našem telefonu. Zde v horním menu klikneme na položku Nainstalováno, zobrazí se nám podmenu a přepneme na možnost Nenainstalováno. Tímto se nám zobrazí veškeré aplikace, které jsme dříve měli nainstalované v našem telefonu. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.